První předsevzetí je, budeme hrát. To je splněno, protože jsme tady. V sobotu 9. ledna se v hostinci u Černého Orla v Litomyšli odehrálo představení divadelní společnosti Jožina Janouška. V sále, kde se hrálo už za Jiráska, bylo opět vyprodáno, ostatně jako každý rok. Helejte, kolegáčkové, už jste si všimli, jak si který lidi kam se dají? Tak tady uprostřed, v první řadě, místní honorace, to je jasné. Ale tady vlevo, to vám je zajímavá věc, tady se dějí vždycky blbci. Dnešní kus bude od Cimrmanů, Záskok. Tady tu hry jsme hráli asi před kolika, 12 rokama? Před 10, 11 rokama. Let to je. Takže teďka to hrajeme jakoby znova. Oči Mavroch, viď? No. Zase se k tobě dobýval. Kdyby jen to! Cože? No, nedbale jsem zastrčila závou. Probu, on tě? Ne, ubvánila jsem se. To ano, četl jsem o tom, to ano, ale že bych to někdy zažil na vlastní kůži, no, no to by mě ty veselu tedy. No. A co? Co se stalo? Láska. Na první pohled. Mně se, nebo myslím si, že i části tady našeho souboru prostě ten cimrmanovský humor líbí. Víceméně to je parta nějakých chlapů, která začala díky teda genialitě pana Svěráka s panem Smoljakem vymýšlet nějaký kusy a vlastně to postavili na partě 6-5 chlapů, který si dělali ze života srandu. Ty nejsi Vlasta, ty jsi Vlasta? A právě proto jsem nemohla tvou věrnou lásku obětovat. Proto jsem se ti na to krmení furt vyptávala, ačkoliv mě to bylo upodela. Co bych to nezvedla, když jsem chlap. Navíc ten jeho humor, nebo jejich humor, těchto dvou a prostě i těch předchůdců, je geniálně inteligentní. Jo, to je genialita prostě myšlenek vůbec, prostě jak to se staví. Mrtvá ruka říkáte? Mrtvá ruka? Tomuhle vy říkáte mrtvá ruka? Vy říkáte mrtvá ruka, já říkám mrtvá ruka. A když se tak podívám, co hrajem, tak vlastně je tam i vlastně ta otázka, která provází i nás, otázka stárnutí. Uvidíte dneska vlastně, je to příběh taky o hercovi, který stárne, který už zapomíná, všichni stárnem. Stojí to tu černé na bílém, své jediné dcery jménem Vlasta. Jděte k němu a přečtěte to znovu. Jděte k němu. Jo, já k němu. Ty Cimrmani hrajou pořád taky spolu. Jak jsem se díval teďka na ten pořad v televizi, úžasná věc, oni tam nechtějí ženský, protože ženský stárnou. Jo, to byla taková myšlenka geniální, u který jsme se teda zasmáli. No, kalhoty by také neměli plandat. Přiléhavá kalhota. Ve které nohavici jste zvykla? Jo, nevím. Já jsem kalhoty nenosila. Tak ho šoupneme do levé. Cimrmanovská hra Záskok měla premiéru v roce 1994 a obdržela cenu Alfreda Radoka za nejlepší divadelní hru roku. Pojednává o poněkud nešťastné premiéře hry Vlasta, na kterou si ochotníci domluvili na záskok známého herce. Jenže se ukáže, že ten si roli moc nenastudoval a o hře nemá potuchy. Plete si postavy, používá repliky z jiných her a málem celé představení úplně rozloží. Co vám řekla, pane doktore? Nenapínejte nás. Jako mladý začínající lékař jezdil jsem často. Jako mladý začínající lékař. Kam se chystáte v té letošní sezóně? Tady v Černého Orla jsme se rozhodli, že budeme hrát. Potom budeme hrát v Dolním Ujezdě na Josefa, na Josefskou. Potom v Čisté pro sportovce. A máme tady Magdičku, že jo, to je Dominikova spolužačka
z gymnázia, ta je z Vysokého Mýta, tak oni tam taky mají nějaký amatérský soubor, tak nás pozvala, že bychom si tam mohli jet zahrát divadlo. Potom mám kamaráda, že jo, Petra Slabýho, který se stal kastelánem na Křivoklátě. Zase jsme spolu teďka mluvili, jsme si přáli k Vánocům, tak mě zase pozval, aby jsme přijeli hrát na Křivoklát nějaký kus. A ještě jsme jezdili do Českého Dubu, to je to Proseče pod Jirštědem, pořádají tam festival amatérských souborů, tak tam taky jezdíme rádi, no, ale loni jsme nebyli, protože nás postihla ta smutná událost s Láďou Šaurovým, kterýho bych tímto chtěl v tom divadelním nebi, když jsem to teda blbě řekl, pozdravit, samozřejmě Bohdana, všechny kamarády, kteří už tady nejsou mezi námi. No. Teď mě to tukvo! Tady maminka má pravdu! Teď my oba dva váčkujeme! Jako vejce vejci! Druhým kusem večera u Černého orla byla hra z dílny Ivana Mládka Rodina základ společnosti z roku 1997. Společnost Jožina Janouška přistoupila k provedení s mladými rodiči a starými dětmi zodpovědně. Například dva adoptované syny v téměř důchodovém věku obecenstvo ocenilo potleskem už při příchodu. V této rodinné hře mohly také naplno vyznít výkony mladých hereckých posil v souboru. Na vavřínek neusínej, pilně struj, nebuď línej. Letos tě čeká maturita. Když uděláš, koupím ti favorita. Duchem jsme svěží neustále, ale těla chátraj, jak se říká, takže ty mladí, máme tady Dominika, který se osvědčuje, jeho kolegyni z Gimplu, a tak potřebujeme dát šanci těm mladým, nebo šanci, aby to někdo převzal, protože jakmile skončíme, tak skončíme definitivně. Polévka je dneska hutná, Ježišmarja, to mi chutná. Děcko je děcko, sežene všecko. Musí být člověk, který to dá dohromady, takhle vám to řeknu, a je to na něm. Jak on zmizí, nebo já nevím, jak by to pokračovalo, ale tady Jožin, to je takový po ty léta, já nevím kolik, 35 let Jožin, když to převzal? V 75. jsem začal, no, pak jsem teda 2 roky byl na vojně, tak jsem měl 2 roky pauzu a od té doby vlastně se o to starám. Což je teda neuvěřitelný, že to je možný. Tati, to je Bohumil, stěhovat se bude k nám. Dobrý den, pane Máte. Hezká děvčata děláte. Lidi mu týkej bohouši, oba jste byli komuš. To je chlapec můj, chci si ho vzít, stůj co stůj. Dobrý večer. Klasnička Haly. Jak dačí vrese Karlovy Vary.